Komm, wer muss da? Dobrý. Já zatím nic. Uvidíme, co. Zase. Dívej, já to má znak. Vidíš? Aha. A mezi prstama. Alfi. Valíme. Dobrý. Alfi. Má balonek. Alfi. To je. Ty máš balonek. To je on. No jasný. Dobrý, to stačí. To je vidět, že má zájem. Perfect. Jo. Hey. Hey.